Jo, pravý čas asi v 6-8, že jo. Kurně, já si nevzal náhradní náboj do poketu. Náhradní náboje, kde je ta naťácka? Jo, aha. Takže já musím ke Skýrovi. Shoreline, pravý čas. Dobrý, jsem tam. Počkej. Doprkený ohrady. Break pick. Byl jsem rychlejší než průjem. Víš, je to maximální průjem. Ne. Keď sa sám so sebou vo dverách stretávaš. Jo, no, to je... A ešte maximálny prúser. Když to ani nestíháš. Keď sa vymkneš. Doprkený... Co blbnu? Tak, do třetice. Hej, už tam vidím vony, troch klanistov. Tých vytrepeme, keď ich stretneme. Aby oni nevytřepali nás, hele. Ticho, také sa nestane. Mám zabíjet, co tam mám i to, quest, tak mám zabíjet hráče musinkou, ale to nevím, jestli má být přes 15 metrů, nebo pod 15 metrů.
tvoje veterné tornádo. Ja, sorry, sorry, sorry. To nič. Ja sa na tom len smejem. No, hele, ja som si skúšal ešte pohrať s tým mikrofónem. A proste, buď to bere úplne všechno. Nebo to pro změnu nebere nic. Ne, no máš šitný mikrák. Jo, jako zvuk je bombovej. Jo, na těch sluchátkách, ale mikrofon teda... Já vím, pupsi, kde, kolkácky jsou to? Já budu... 321, či tak nějak pro DJ, Logitechy. Já normálně ten mikrofon odpojím a budu používat asi na webce, pořádně ho sešteluju a... Tak... Kde to jsme? Jo, my jsme tadyhle. Pojď. Chceš jít rovnou na skavy na věž tady, jo? Na checkpoint. Ty potřebuješ skavou, Jani. No já vím, ale myslíš, že už tady budou? Takhle brzo? Mali by být. Aspoň dva a jeden. Basu už tam ide. Jo, už ho vidím. Uteká ti. Dobre, to bola pekná šiška. On dostal šišku, jo? No. A to som ho bral jenom red dotem. Poď sem ku mne. Nacúvaj sem. Jo, baťužek, díky. Čiže ja sa postavil predo mňa, pozerám, nemáš batoh. What? Pôjdeme pozrieť aj ten checkpoint a tak pôjdeme. Jojo. Co měl zajímavýho zmetek? Neviem. Jenom brokovnici. Aj to je 20 tisíc, či koľko. Jojo. Ďalší pred nami. Ak je to skávanie hráč. Skáv. Kurňa. Ušiel ti. No, taky som si všim. A beží sem k nám. Ne, ne, beží. Pravo. Nekecej, že dostal, ale hnul. Vyzerá, že si ho zabil, alebo si nenahol. Jdu to prověřit. Teď už lehnul. A na checkpointe nie je žiadny. Checkpoint je čistý. Ten má kolpak. Kolpak má bez hodnoty. Jojo. Hele, klíč. Hele, factory key. Nechceš jeden? No. Pôjdem si ho zobrať. Má ho v batohu. OK. Tak ideme na benzínku. Jojo. Kam pak si...
Jo, tamhle. Si budeme mať tunel. Jo. Ticho. Čo som strany. SKS-kom dva tapy. Taký napravo od nás. O, to bola asi benzínka už. Počkej, vydrž asi do pasku zásobníka, běžíme. Nebo doběhnu tě takhle. Pohodne sa, stal som. Viac doprava, či doľava. Jo, už tě vidím. Kurňa, já ten mikrofon snad vyhodím z okna. A bude klid. Nevím, kup si normální headset nějaký hrácky. Ten, čo mám ja, kúpiš teraz za 30-35 eur, no nejakých 600-700, no 800 možno českých, tak. Pošlem ti potom link, si ich môžeš pozrať. No tak, ako zase nemá cenu kupovať nový sluchátka, když tyhle mám nový, že jo? Dáš na bazoš. To budu používat jenom sluchátka a k tomu koupím samostatně mikrofon. No, to je dost na hovno. Není. Devět skavů ještě potřebuju. A pak ty pojebaný masky někde se sbíráme. Normálně v rajdoch se skavou. Benzínka. Ale za ňou viac. Nič cez benzínku nedobeží. To je skal a mierí dole v vode. Ide popri chodníku na kraji. Jo, vidím, vidím. A ten granát to bolo ďalej, to nebola benzínka. To bolo niekde tam vzadu, ako sú viny. Ten skav zalez docela blbě. Však se posuň viac do strany. To možná spíš vypnu skav snajpera. Který ho tam nevidím. Tak tam se mohlo střílet. Nemusí byť spavnutý. To je taký možnosť. Ale ja by som to tam išiel obzrieť. Ticho. Poďme to tam pozrieť. Nahoru? Nej, poď, ale tak inak pôjdeme. Jo, už ťa vidím.
Jo, zase nějakou tu tvůj special cestičkou, ne? Není to vonkonco bezpečné, ale... Ja nechodím nejak bezpečnými cestami, ja chodím len takými, že... Chodím tak, ako by som ja hráča nečakal, že by bežal. Johnny. Ty vole, nazdar, dětku. Ale nechcete jít s náma, lapky, chybí nám dva lidi. Dětku, lapky nejdu, já jsem jich přehranej, chci si udělat nějaký questy. No, my potřebujeme zase pro změnu vynést, vole. Mohli byste si to rozmysleli, tak jsme tam, jsem tam já a spí a Dante. No, tak zatím, čau. Jo, jo, zatím. To jsem v tom kriku, v kterém si teda šušťal. Jo, jo, vím. Já koukám na Weather Station, jestli tam něco nebude. Jsi propínal režimy palby? Jo, jo, na single. To je resort. Skôr benzínka. Či benzínka, tá stanica tam. Už. Nič, ticho. Tak nič, môžeme sa vrátiť dole. Alebo, no, poďme dole, nejdeme kolo rezortu šaškovať. Zkusím udělat na to, na ten mikrofon takový ten pěnový polštářek, víš. No, to pomáhá. By to možná pomohlo, že by to nebralo to funění. No, nie, tak by to bralo, víš, nerobilo by to až taký hluk. Jo, ono to ten polštářek nemá, no. No, ani můj nemá, ale tak já mám zase dobrý mikrofon. Nevidno toho skava, čo? Ne, nevidím ho. Koukám na to místo, kde zalejzal a... No, on zlejzal tam dole. Benzínka nic. Pojď, jdeme. Ještě zkusím juknout znova nahoru. Ne, pojď. Co šrotě na oných, na rezortě. Krásné. Preto mě si se rovno postavil. Tu je tamhle. Někde. Dává ti pěkné šupky. To jako to zdola. Dneska neumíraj. Sorry, vypal jsem ti ho. Jako, já nechápu, já do něj sypal. Aký máš námer? Lebo si ho vonkoncu mě hitoval. Na 50 metrů. Oj. S náměrem si nehraju už. Už to beru podle čárek. Jak jsi říkal, že to máš lepší podle čárek. Já to tak hrám iba. Rublou.
bro. Tak poďme, ideme ďalej. Jojo. Kam si vybieh? Jo, tadyhle po schodech. A ideme k tunelu. Jako na tom rezortu se to dobře kydlí. To je len jeden, stále jedna ta istá strana, to isté jedno AKčko. Kam si mi, jo, tady si mi zmizel. Vieš, koľko ľudí som už takto jebal, keď ma naháňali. Prešiel som krikom a ostal som tesne za ním stať, vieš. Debil ma obehol, ako ty teraz. Si ma obehol. Ja vím. Ja koukám na Skava, na ostrov. Není tam. Už sa tam nespawnujú vždy. No a dřív to bylo zajímavější, dřív tam člověk na ten ostrov vlez a mohl tam potkat i čtyři. Tam mali dát snajperská vakámo. Takého zoného, z hlabou, vieš. A ty, to by bylo mrtvých tady, na tom horizontě. Víš, jako by som si ho já vychutnával. Nebež teraz. Je tam pri... Jo, vidím, kontri, vidím. Chodí. Ale kľúčko je ďalší, je potom ešte ďalej vzadu pri auto, pri hasičskom. Môžeme ísť aj bližšie pre istotu. Jako škubnú sebou dostal, ale... Tím to haslo. Čekám tenhle vepředu, jestli si, kde si zastaví. Jo. Tam je mrtvý skal na ostrovčeku. Asi, nikto sú šutre. Čekaj, ty vole. Dobrý, lehnul. Druhý je ďalej vzadu, medzi autami, už skrytý. Ja viem, tam sú dva. Jeden bežel doleva, druhý pak doprava. No poď, môžeme ísť bližšie. Jo, asi jo. Pri bielách nevidím pohyb, zatiaľ. Teraz nemám výhľad na to miesto. Tamhle napravo. Pekne. Ty to si ďaš... Ty a ty M80-ky stojí za prd. My streľať nechcem, my tak nablúdajem. Kamaráde, že to nemám nahraté. Poď sem ku mne, prosím ťa, poď sem. No. Tu som, tu šuštím. Kde? Doprava, doprava, poď. No. Pozri. Vidíš ten kľak na stene? No. Ja som nemieril. To bol hipfire. LOL. Mhm.
No tak si ho poč... Tak si ho poč to. Má macku. Jo? To bol taký hipfire, kámo. To bol iný headshot, ty vole. Ten má lepra. Má masku, poď si zobrať. Už si pro ní jdu. To bola jednička ako oči, ty vole. Sorry, ja som len tak strelil, aby som distraktoval, lebo narašoval teba. Dobrý, v poho. Jako, ja asi budu, asi... ty M60-ky vyhážu a narvu tam 62-ky a bude klid. Já mám M80-ky. Tamto. Já mám taky M80-ky. A... viděl jsi? Hej. Tři rány utíkal furt? Mhm. Podle mě predaj to SAčko, dačo je s ním na piču. Dvěstě šestka, 303. Dobrý, kde seš? Tam, pre co tebou, se... otoca. Ja išiel som tuto medzi auto. Jo, ty si šiel medzi auta, okej. Okay. No ja to volám kolóna, aby si vedel, takže na kolóne som, hej. Ale není tu už nič. Pravo, kroky! Kde? Máš ho? Jop. Skau? Jop. Ten išiel z hore, z kopca, buzerant. Taky má vepříka. Tak jdeme na dědinu. Jej, Robe, díky! Jste nám dal host, 31 diváků, tak paráda. No snad je nějak zabavíme, aby nám tu vydrželi. To víš, keď questiony hantíš s kavou na quest. Jo, Robe, budem se držet, teď honíme teda na shorelinech z kavy, potřebuji jich pozabít 20 do questu a do toho nasbírat nějakých 10 šátků. Tam, sorry. Jako, vidíš, střílej, neřeš. Tak to jsem teda spravil. Jo, až takhle si ho vypnul. Čekaj, ty ukrem tady na klíček. Jaký máš backpack? Betu. A hej, na to zabudol. Tu je skala, kdyby si chcel na predaj. A bacha, tady je mrtvej skav se válí. Nevybratý ještě. Takže tady někde bude. Lebo to bol mŕtvý skav hráč, lebo zabili iného skava dahde. Hýbeš sa? Jsem tady ve křoví, na levo od tebe. Hej, počujem, a teď to tam chcel. Teď jsem se pootočil. Chodíš? Ne. Máš ho? Jo. Ten tu môže ležať do začiatku. Ticho. Ešte je tu jeden. Vysol som ho. Kde je? Tuto, na ľavo za tom. Máš ho? Neviem. A má masku?
Hej, mám. Počkej, já zčeknu tohohle zmetka. Zkus mě pokrejt. 7-4 mám bozerant. Aj tento má masku, čo to je mrtvý. Nazdar, šejde! Tak já se z nich ty masky stáhnu. Doplním tekutiny. Ale ten ale už nemá kver, toho si voškubal ty? Hej, hej. Okej. Baškaredého vypromal toho, no, o ničom. Jo, no. Ale já ty vepry beru, když potkám něco lepšího, tak je zahodím, že jo? Uh-huh. Ale aspoň furt lepší něco než nic. Kam jsi šel do obchodňáku? Nyní, tu jsem při té jedné mrtvole. Doplňám náboj. Jo, mohl bych si dopáskovat, vydrž. Si tady zalezu dovnitř. Střelba. A to je tlumený. Pojď. Půjdeme tuto hore do kopce. To bude směrem k tunelu, ne, bych řekl. Že jo, někde tam u benzínky. Možno. Jsem ticho a ležím. Ani se nehýbám. OK, to byl nový klíč zvuku. Jako si přišel cez krik, stále šušťal. Nič, to už nie sú. Nevidím, no. Počkej, ja sa podívam do tásku, kolik ich ešte pod... Šesť skavu. Už iba 6? Kam si biežel? Tuto nabok vil. Ako je tam malá drevenička. Jo. Mám za to, že jsem zrovna už u tebe, ne? Hej, já jsem před něm akurát. Jo, už tě vidím. Hej, je to mrtvý skal. Těžně je vybratý.
Jedno len ako išiel, tak ich kosil a to je všetko. O, darček vo vrecku. Pozri mu kapsy. Co tam mielo, 15 tisíc? Nie. Dačo lepšie pre teba. Ešte řekni, že tu šunku. Jeb, tu šunka. Kurňa, kam ja to dám? Máš jedno místo? Kdyby len jedno. No, tak pojď si tadyhle z něj vzít granát. Já granáty rád. Já mám totiž ještě quest jakoby na granáty, víš, takže když potkávám nějakýho hráče na blízko, tak na něj si půjdu granát. Mám a já 20 granát kilo. 20? Já 12. Môžeme ísť pozrieť ešte k bunkru? Môžem to skúsiť, no, jestli tam ešte niečo bude. Tak poď. Autobusák už bude vystřílený, to je cestou k rezortu. Ten bude vykydlený. To nemusí byť, ale... Ale ona ani ta weather station nemusí být vykydlená ještě. Ta už bude. Tam je len jeden, dva jaskavý max. Jsem tam nikdy viac nestretol. Bumbáš, bumbáš. Energeťák. Red Bull vám dává křídla. Prečo mi to nič nepridalo? Nič mi nepridal. Ani percento vody mi to nedalo. Jaj, ty vole, autobusák. Tak vydrž, já zkusím tadyhle zprava nakuknout. Ale já tam nevidím mrtvý skavy, ale... Já nevidím ani živých. Počkej, dám jednu do okna. Ne, nič. Tak pokračujem. To jsou ty tvoje cestičky. Tak to mi nevyšlo. Zase nevyšlo. Už jo. Ešte najlepšie na tomto mieste, keď sa nedosnaží extraknúť. Jo. Jasný. To tam je vlastně napravo u těch šutrů, že jo? Nic prázdné.
Striskal. Pri nákladáku. Jo, vidím, vidím. Sú tam pri bunkri, vedľa tam, pred tankom je, stade toho vidím. Jo, vidím. Hlavu vidím. Leží. A druhý beží do bunkru akurát. A jeden leží pred. Dvaja sú tam vedľa bunkru. Vidíš ich? Pekne, a druhý beží ďalej head. Za barikádou tam vzadu. Ty, ale on mi klekne. Aj. Já se s ním štvát nebudu. Jdeš ho vybrať hrubou silou? On tu není. On to obehol dookola. A niekde sa zašiel. Alebo vybehol hore do kopca. Jako tady je to úplne vykydlíno. On nikam zdrhnul. Vidím ho, ide z kopca od antény dole. Pekne. Myslel jsem si, že to bude chirurgicky, ale nešlo, no. Hele, šátek. Vepr nebo Saiga, co je dražší? Saiga. Možná 2000. Dobrý, takže foldnem Saigu. Hele, další šátešek. Tento mal tiež Saigu, zoberiem ju k sebe. To je daň za to, že po nich nestrieľam. Klidne si ji nech. Ja si robím srandu, ale aj tak si ju berem. Hele, jestli máš místo, tohle má 133. Nemám miesto žiadne. A tady leží další se Saigou. Takže vepr dole, tohle foldnem. Neměl masku ten zmetek? Ne. Ani tento. Ale mal vodu, paráda. A nepíšou, kolik zabírá slotu potvora. Čo? Ne, ta dlouhá brokovnice, víš. Ta 153. A pažba z ní sundat bohužel nejde. Fú, to veľa zabírá, kamarád. No právě. Já mám 3 kľúče 303.
tušonku ani jeden ten zmetek neměl, co? Ne. By mě zajímalo, z čeho ty priviti přežívají, když nemají žrádlo. Nevím. No, kolik jich ještě musíš? Vydržuknu. Task. Ještě tři. Kolik máme čas vůbec? 20 minut, to je krásný. Tak můžeme jít buď k tunelu, dědinku, alebo ještě můžeme, a prejdeme takto okolo rezortu ještě. Ale šejde, jde to zatím jakž takž dobře. Šede, dneska nestreamuješ, nebo jsi už dostreamoval? Jako i když oni docela ty skaváci bývají dobře i v kině, jo? Tam jsou už mrtví všetci. Jo, to bude vykydlený už, no. Ako chceš, počúvaj, či nejaký nezakričí, ale neverím tomu. Ne, nezapištil ani jeden. Co jsi tam tak zaplul pod tu zem? Tyhle, ty ses akorát zvednul přede mnou, tyhle, jsem do tebe vrazil. No tam je mrtvý skavaha. A má masku. Jo, už ho vidím, no. Má masku? No, to vyzerá, že má masku. Malé POčko. Jako tady to je čistý, no. Tak zjídeme dole na elektráreň. A jo, masku má, paráda. Jsem ti vrát, že má masku. Takže ještě jednu masku a mám to hotový. Pojďme dole na elektráreň. Jo, jo. Zhurvajs, to jsem selek. Čo? Díky Vare, díky za follow. Vare mi dal follow a já tam mám ten jakoby, jak ti začíná ta znělka, kriminálka Miami, víš? Hej. Jo, tak mi to tam zakřičelo a kapku jsem selek, až jsem si málem udělal hnědej proužek. Byla to na hřišti. Jo, jo. Běžím už dole. Jo, tady je elektrik. Jo, už tě vidím, už tě vidím. To je ještě, že nejsem jak bourák, jestli občas na někdo koukáte. Na bouráka, tak ten občas se takhle lekne, tak křičí. Scav sniper nie je. Nevidím ani dole pohyb. Ale ani mŕtvolu ešte zatiaľ. Budú tam kde na strede ležať mŕtvy. Nič, prejdeme to. Žiletkáč. A ubíš ho.
To je mrtvý jeden. Mm. Taky VPOčko. Darček vo vrecku. Tušonka. Mhm. Kurňa, vo vrecku, ne v paťušku. Kapsa. Jedna tušonka. Jo, ja vím. No, ja to tady skúsim proběhnout, jestli se tady nikde nebude válet ve středu. Nevidíš nikde mrtvolu, viď? No, oběhám to dookola. Čo tu bol, len jeden? No, vypadá to tak. Hele, rubliky. Dobrý, kam si běžel? Na kopec smerom na Water Station. No, na oný, na ten hydro, neviem čo. Stop, proběh. Na ten, na meteorologický ústav, čo je smer. Jo, Water Station. Aj, Water Station je toto. Aj, hej, vetr, pardon. Vetr, ne water, vetr. Ej, došlo mi. Som riadný záškol. Kurňa, kdybych neviděl, že se mnou běháš, že máš to DVL-ko, tak teď bych malem začal panicky střílet a řvát hráč. No, to by si už byl mrtvý. Už máme 12 minut. A tak tunel je hned tu, takže to je nič. Tunel Rock to Passage. Ten nebyl rozsvícený. Ne, nebyl. Jako on není ani vevnitř, jo? Není to ani jeden. Jsi dnuka? Vevnitř jsem, no. Dobre. Ale už to někdo bavl. Koukám na trezor a... Ale v trezoru prašule zůstali. Tak tu ještě nikdo nebyl. Ne, nebyl tu nikdo. Jako v trezoru prašule zůstali, tak jako... To je tejpa, tu nechcem.
Hele, klíč a nemám ho exterminatenutej. Room 204. Peňažky dáme dolů, klíčky tady. Já se divím, že nacházím klíče, no podejď bych se nedivil, když celou dobu s klukama lítám jenom labky. Hele, máme 10 minut. Můžeme jít na to, no, v podstatě. Už by tam mali být respawnuty skavy. Pojďme cez benzínku. Kurňa, tak já to za tebou oběhnu a ty to přeskočíš zpátky. Sorry, já tak běhám všelijako. Je to také chaotické, těžko tě potom měřit. Jo, je to takový nepředvídatelný. Akorát udržet s tebou krok, chudák. Můj úsek je akorát furt ufuněný. Nevadí, aspoň si oni vycvičí staminu. Endurance. Takže je to dobře ho nechávat takhle funět, jo? Úplne do červena viebať staminu, že zastaneš, necháš ju dobiť. Naplno. Zase to vyšprintuješ. No, ja abych ti stačil, ani nestíhám doplniť. Zase bere mi krák. Nič. Požičiam ti môj. Ne, a budu muset asi poštelovat aspoň ten z webky. No, to ní, to je ešte horšie. Ne, právě, že kamarád mi to sešteloval úplně parádně. Jo. Akorát ho budu muset prostě nem. Jo, je tam vzadu pri hasickom aute, medzi hasickým a sanitkou. Tam prešiel. Medzi nimi je akurát. Jo, vidím. A druhý ide. Kopca dole. Kurňa.
blbý full out. Kurňa, já jdu na to hrubou silou. Dvaja jsou tam. Jeden zišel dole od kolony na pláž. Alebo sa vrátil hore naspäť, vieš. Ako je tam tá rozpadnutá cesta, tak prechádzal stade. Ja som veľmi nadmieril a trafil som nad jeho hlavu. V podstate netrafil som tak. A ja měl dávku, no. Prebiehal z ľava do prava. Od hasičského auta ide hore na... Teraz neviem, či som ho trafil, či nie. Nie, beží naspäť v bunkru. Počkej to, že dole do bunkry. Máš ho? Asi. Som ti ho navnadil, onak beží. Jo. Až teraz. Ne, oni tu jsou dva? Hej. Vidíš? Aha. A máš šatyšek? Má sajgu. Sívem, jestli chceš. Jestli ne, tak já zahodím vepra a beru sajgu. Ber sajgu. Aha, tento má tosko. Aha, tak ten tady už ležel mrtvej. Uh-huh. Teď jsem to zjistil, že ho mám exterminatenutýho. Vypnul jsi? Uh-huh. Ale zobral mi nohu dole. Tak splýval buzerant, ani som si ho nevšimol a vedel som, že tu ešte niekde bude. Chodíš ty, viď? Ale ešte niečo som počul iné. To neboli moje zvuky. Alebo boli len zase dobugované. Kde leží chrbtán? Tam pri tom hasickom, ako je už extra. Aj to boli moje zvuky. Že už je v extrakte. Mne jde o vrecka akorát. Nemá vo vreckách nič. Niečo má opatohu, ale neviem čo. Nebol zrierajt, koľko ti chýba ešte? Ja mám za to, že jeden nebo dva. Opäť som ich len zabil. Všetko headshoty. Ja ich mám 9. No vidíš, šiku. Nieco chest, nieco headshot, nieco stomach, nieco přes ruku. No všetko headshoty. Aj tomu to posednú som do headku. Ale ten hipfire, kámo, jo, že som nemal zapnuté natáčanie. To bolo krásny shot. Ináč ja som nazbíral asi nejakých 10 ohrady... kľúčov. A je. Prapor se vozývá. Vracej se. Armor. Hej, mne došiel Tri-Zip, Armor, AK-7, 4. Prílba, MK-3. Ty kokos, ja to kde dám? Počkej v tuhle hodinu. Hele, nebyl to ten poslední raid? Hej, to bol ten poslední raid. A ty jsi měl AK-74 nebo MK na tom posledním raidu? Sedem štyri M-ko. Vieš tu s tým oným PU-skopu s tým vyšikmením, či PS-očkom s tým vyšikmením. Jo, s tlmičom. Už... S tou pevnou fažbou. Nesklopnou. 6B-čko mi došlo. Príľuba. Paráda. Ide sa predávať. Tak jo. Jedna
Tak, druhá toska, teď bude chvilku Tetris. Mhm. Ty to máš živom prenose, Tetris. No. No. Šeredem si zahrá Tetris. Kdo se přidá? 42 tisíc len čisto na kľúčoch. Môže byť. Tak, to je pekný. Tak. Teraz ideme zbranie. 4, 5, 6, 7 masek. 40 tisíc na zbraniach. Tak, zatiaľ. A teď sa musím podívať, abych si nenechával klíče zdvojený. Takže, room 303. Ne, 203. Máme, takže prodáme. 206 jsem našel. Dvakrát. Key 303, taky dvakrát. Room 204. Nemáme. Tak. Kurňa, proč sebou tahám factory key? Tady ho nepotřebuju. Čekej. Si na zvyku. Jo, no. Kabinky. 274 tisíc som zarobil na tom trade. Tady, jo. East Wing. Jo. 306, 308 a West Wing 306. Tak, trading. Trapistka. Task. Tak, ještě 9 tušonek potřebuju. Hele, ono to s těma tušonkama ale není tak strašný. Jako dneska se, za celý dnešek, jestli jsem jich tak 11 dotáh, to určitě. Jako kdybyš jdeme interchange, tak to máš na pár. Jako to jo, ale tak jako víš co, ty tušonky člověk může sbírat k dalšímu questu, že jo? Uh-huh. Jako třeba se dělalo teď. Initial equipment. To znamená co to initial equipment? Initial equipment? No. Nevím, co pod tím pojmem myslím momentálně. No, je tady hozená helma, nějaká kivera, komteky a 226. Nevím. Jako, ale kdyby to mělo být vybavení, který musí mít na sobě, tak... Asi je dost možné. Tak ale to by mi to nemělo započítávat, ne, ty skavy. To je pravda. Tak nevím. Tisíc na klíčích. Tak, mechanik. APSX. Ty boj, 421 rublů. LOL.
máš tam velký Tetris. Jenom připaskovávám zásobníky. Ako s kľudom, lebo odbehol by som na záchod. Jo, v klidu, v pohodě. Já si pak to, odběhni si na záchod, já si zatím dám... Já už mám dotetrisováno de facto, jenom si odskočím. Si daj z kava. Já si udělám kafíčko. Aj, no, ani to není zlý nápad, urob si kávu. Já jsem hned tu. Já si udělám kávičku a... Jo, pojdeme ještě Shoreliney, lebo chci změnit mapu. Tak jako nevím, jako můžem tam ještě zajít, ať se těch skavů zbavíme. No tak v pohodě, já s tím nemám problém, já tam potřebujem hráčov zabíjet, len jako, to je problém. Mě to nevadí, jo, já pak se podívám, co mám další questy a můžem zas zkusit něco, nějakou jinou mapu, jo. Jako na Interchange tam mám 5 skavů, ale to můžu zajít sám, jo, to mi problém nedělá. Já mám na Interchange Oli cargo zobrať, ale... Tak ti to tam proto můžem pak dojít. Popravde Interchange sa mi možno nechce, lebo teraz behám so snajperkou. Celko ma to baví. Aj customy by som potom ešte dal. Že na snajpere nevieš. To bych si mohl vzít tú mosinku. Čo máš, archandela, mosinku? Ne, v obyčejnú mosinku. Nechceš archandela? Neci. Ja mám jedného ešte. Já už jsem všetky rozdal, já jsem jich mal za 7 asi. Já mám obyčejnou mosinku, dám si na ní vždycky tlumič, dám si na ní ten rail a na to si hodím tu vůdu z koupu. No. A s tím pak běhám. Tak jo, já si jdu udělat kávičku. A za chvíli budem pokračovat. Posílám ti něco na Discord. On si to třeba nechat najskôr načítať, aby to išlo na full HD. Bude se ti to páčit. Co? Jedno videjko jsem ti svoje poslal. Na YouTube odkaz. Já si dojdu udělat kafe a juknu na to. Kludně.
se juknem na to video. Tak, to byl dobrý shot. To byla dobrá shota. To byla jako dobrá shota, Nemo. Nemo, jsi tu? Počkáme, jak nám Nemo přijde. M67. Pro prapora. Hmm.
jsou headshoty, 12 PMCček. Tak. Ragmana vylevlovat a písky. Som tu. Jojo. Pozral si to? Jo, jako to byly... To byla pěkná rána, to byla pěkná šota. A jich tam mám viac takých, jako jsem povypínal typkou Mozinom a tak. M67 se hledají blbě, za celou dobu jsem narazil asi na dvě. Takže to uděláme jednoduše, já ty M67 koupím. Tak, quest complete. Tak. No, teď ty dva skavíky, no. A jo, mohl bych si vzít nějakou munici do rezervy. Jsem v lobby už potom. Tak jo, jdu lobby. Shortliny... Jo, pravý čas. Víš, co je docela škoda? Že jsme nepotkali ty klaňáky. No, ináč, kámo. Asi by som jich vám vyhasil. Já bych za sebe udělal toho volavýho jouzu. Ani, zase sáčkom. Neboj sa, ja... Prvýkrát, keď som ho mal v ruke, tak som netrafil ani prd. Tak jako ja, když se... Že s týmto develkom tak bijem. Ale mě to SAčko jako, když jsem tam měl ty M62, tak jako no problémo, ale jak tam jsou ty 60, tak mi to SAčko přijde takový nic moc, nemastný, neslaný. Nevím, já jsem do něho mal vždy, ale nemám 80 a jiný. Já ne, nějak se nešpecializujem na nějaké riadne penetračné náboje, alebo tak to prostě, čo přijde, to střílá. Jo, jenomže ty 80 jsem tam loadnul, protože jsem neměl peníze, že jo? Aha. Jo, a byly poměrně levný. Teď jsem si nakoupil nějaký 62, že jo, takže půjdu s tím. Do M4 každý používá ty 9.5, či co jsou to znač? 9.9.5. Či 9.9.5, a já tam používám MK mody, nulky. Například. Já hodně používám 856A1. Já len 856, klasické. A nevím, já jedině do čeho, tak do no, 545. Tam používám BPčka a 762 tiež BPčka, jinak neriešim aká. Okrem Tracerok skoro používám všetko a HPčok. Ako zo začiatku, keď je post-vibe, tak je najlepšie používať HPčka, lebo nikto nemá armor.
s ním ho rošláháš. HPčka a pošleš dávku a leží mrtvej. No. Čo, máš nejakých divákov? Hele, z těch 31 tam zůstali dva. Jenomže vem si taky, kolik je hodin, že jo? Aj to, ale tak zase robíš questy, vieš, to nie je hrubé PvPčko. Nie každého baví pozerať na questy, nie? Mhm. Len to, že prezradím svoje cestičky. Hele, málo kdo si je zapamatuje. Prečo? Říkám, málo kdo si cestičky zapamatuje. Kurňa, my jsme zrovna tady. To je dobré, pojď. Som tam pozeral, či sa tam nespavnul hráč, ale nevidím tam pohyb. Nevidím tam nikoho nikde. On se tam spawnuje vlastne na levý části tý... Že jo, tam u tý chatrče na levo. Alebo tam úplne, úplne vzadu. Není tu nikto. No alebo ja bežal hneď hore rezort. Nič, tak poď Vili. Jo, je tam hneď, hlava mu trčí. Od toho stromu pri plote je nejakých 5 metrov doľava. Vidíš ho? Doľava? Hej, medzi krikmi. Ako je ten strom tu pred nami, hneď za plotom. Aha. Za týmto dreveným, tak 5 metrov vedľa a už sa hýbe. Už ide poza strom pomedzi tie ploty. Za chvíľku vylezie z toho rohu. Vidíš? Jo, tamhle. Aha. No ja už hore... nacúval. Už ide a cúva naspäť. Postav sa, uvidíš ho. Chodí tam. Vidíš? Aha, pri strome. Jo, vidím. Čo hlavy. No, on zústal za stromem dobytek. No, nie za stromom, on je tak meter vedľa stromu. Do pravej strany. Počkaj, nechoď predo mňa. Máš ho? Neviem, či som ho hitol, či nie. Ak si čupol, tak nie. Kurňa, ja ho tam nevidím. Už nie, ani ja som len tak odhadom strieľal teraz. Tak hrubou silou k nemu. Mám bacha na to, čo môže ísť potom ešte správa po priplote. Hrubou silou nebo hodne hrubou silou? Akou hrubou, to už nechám na tebe. OK. Plas granát. Ale žije ešte. To je hajzl! Do prdele, on mi vypnul nohy. Nie, takto, z fleku. Jo. Dobre. Ušiel ináč. Nechcel som ho trafiť. Sa vracia. Jo, a ja si dávam vazelínu, abych sa mohol hýbať. No máš pekler. Na tvár! Mám. A to je druhý. Kurňa, kde je?
Ten druhý bude nahne na záhrade. Jo. Toto išlo z prava, bol spred Willy. Minus, či nie? Jo, už se krčí v bolestech. A víš, co ti povím? Hm? To je ten zmetek, co mi utek. Mhm. To jsem řádně pohnojil. Nič to, tak můžeme jít do exitu cestovat, tak budu s kamy. Ale to je ty skavy, to je chore. Míry ti na hlavu, ale odbije ti na zprvé. Dobre, idem k tebe a... Nešprintuj zbytočne, keď máš nohy v cajku. Ja som... si jenom... Teď si mě minul. Neviem, ty tu behaš. Ne, nebiehám. No, tak myslím, že... Ja sa healujem. Dobre. Tak sa healuj. Pôjdeme okolo benzínky tým spodkom a pôjdeme na exit. Co máme za exit vôbec? Či oni? Road to custom. Jo, takže tam tudy. No, cez to budú aj skavy. Možná aj hráči. No, mohli by byť, ja ich tu potrebujem dosť pobiť. Tohle jsem řádně pokydlil teda. Jo, vidíš to. Hele, důležitý je, že mám ruce a břicho. Aha. Nemusíš bežať, môžeme ísť kľudne. Ah, shit, they got me. Buckle up! Want a party? Počkaj. Ty čo jebnutý? Čo takové? Nerozumel si? Čo ty jebnutý? A víš, co ti na to odpovím? Huh? Koukej. Maladiec. Maladiec. Shit, I'm hit! Co je na tom pravdy? Prej tu je něco, čím by se mělo to plexi rád vyčistit, jakoby. Nevím o tom. Nevím o tom ani pol slova. Počkej, vydrž, já kouknu směrem k mostu.
teda k tunelu. Kurňa, teď tady je takový... Hráč Boskav. Skau tam za domom bol, kde sú tie loďky. Byl, anebo ešte je? Byl, dostal jedničku, len tam leží už, oddychuje. Bez námeru, pif. Odpočívej v pokoji. Veľkú dostal. Tam pohyb nevidím nikde. Ja taky neviděl právě. No to je kolonia, bunker. A tady takhle odsaď, de facto, jsem vytáhl tam toho cápka, co byl u toho bunkru. Tak ja čo som strieľal vtedy potom, to bolo stade to asi. Neviem, či z tohto kríku, alebo z toho ďalej ešte. Si nepamätám. Čo som ti poslal videjko? Ja mám za to, že to bolo tady z tohohle, co seš teď. Hej, hej, z tohto, hej, z tohto to bolo. Hej, tu z rohu. Som si pekne vychytal, ako ide rýchlo, predmierila. A toľko s ním. Toto na benzínke budú skavy. Ešte jedného potrebuješ, ne? No, jednoho AMD, mám to hotový. Sorry, ja šprintujem na drzo. V pohode. Při nejhorším skav sniper na vodárne to istí. Teda na elektrárne. Alebo cestou ešte na veži. Přesně. Doprve, proč jsem přebíjel nabitý zásobník? Můžeš mi to říct? Co ti povím na to? Síla zvyku asi, alebo zlo zvyku. Měl vystřelený aspoň dva náboje, tak můžu říct, že jsem prováděl taktické přibití. Ticho, ticho. Se vždy tak postaví, že jsi na gulky. Z opačnej strany. Dal som dole k ceste. Tam je pred nami skal. Na križovatke. Zľava doprava išiel. Na tej križovatke išiel k tomu klubu jachtárskému. Jo. Nie, išiel dole, beží po pláži, všimol si ma. Bude ma rašovať. Jo, tak ja si musím nájsť pozíciu. A ja ho nevidím. On vybehne za chvíľku hore po tých schodoch. To si strieľal ty? Je po skavovi na benzínke. Do nohy mu strieľam. Koľko znesie do tej nohy krivej? No čo, ten ti už vybehol? Ne. Tak za ním zabehni.
mám masku tento. Jo, už nepotřebuju masky, už mám. Jo, to už máš? Jo. Tak dobrá. Služivý! Pičo! Čo? Ještě, že to byla jenom Zaria. On tě? Ne, dal jsem ho, ale on mi poslal Zariu, že jo? A vypadalo to jako granát. Kde seš, prosím tě? Na cestě. Já jsem u benzínky u toho převráceného auta u autobusu. Dobré, vidím tě. Tam asi jsme sami na mapě mali s... Jo, já tu máš nohy v cajtu. Nevadí. Prejdem tento jachtársky klub. Jo, jo. Víš, co ten showman má? Untarku. Čo? Tak na prodej, viď? Dívej mu. Valetka, ale prázdná. Ale jsem tady u křižovatky v křoví u auta. A to tu prehľadám a idem. Jo, jo. Som zvedavý, ako ti to pôjde, povajte potom. Maximálny gír bude nejaká automatická pištoľ. Alebo krátke AKčko. To si myslím, že mi problém dělat nebude. Já nevím, že by ti to malo robiť problém, ale jsem zvedavý, že... Jako, nebude to tak jednodušší. Tak jedno, no, já jsem ty jiné věc prežíval. Čím menší gír, tím viac som žil. Kúpil som jednu mozinku a skrytala celá mapa. Posledný trezor, prázdny počítač. Daj grafickú. Oh, grafická. A moja sa poserem. Sa mi nechce ani veriť. Smej sa tam. OK, bežím on. Ta. Ahoj. Hurts. Okay, guys, we need to all work together. Ты что творишь? I've got a proposition. Let's work together. Так держать.
Podíneme rovno takto po prikraji. Vyjdeme von a pôjdeme ďalej. Tak máš živé nohy. Svieti nám ten zadný bunker ako extra. Jaký zadný bunker? No nie bunker, ale tam tá zadná vec na konci tejto cesty. Tá barikáda, alebo ako to nazvať. Pôjdeme tak, ako ideme, že na vežu a pôjdeme na road to custom. Mám poloprázdny batoh. Ideš tam napravo, ako svietia tie svetla. No. No, to je exit. Jo. Jako škoda, že se nedá dostat doprava, no, do těch komplexů. Bude aj to, ten prístav. Kam si šol? Jo, vidím tě už. No. No. Čo, že by skal? Schavy. Sa mi nejako nepáči. Tam už behá jeden. Jak som ho mohol tak mysnúť. No. A ešte tam bude dáky, tak si dávaj bacha. Môže byť úplne vzadu, tam za stromami.
Hádžeš? Jo. Ja som sa odpočil. Ale ešte to možno bude. A není to už až ja. Máme customky? Môžem. Zase si psychoný. Post na tých, či žiletkáčov. Jojo, taký, a ešte som se probieh. Nemáš nohy, ale ideš do žiletkáča. Something is not okay. Trošku jsem si drbnul, no. Trošku. Opravdu jenom trošičku. Napřed k mechanikovi. A ke skiérovi. $180,000. Na tomto rajde. A môžeš mi říct, čeho si to tam nažral? Mal som tie kapy počítačov, alebo z čoho to je, asi nejakých 8 kusov. Mal som grafickú kartu, jeden gold chain, 3 kľúče, 2 brokovnice. No a pak, že seš prázdnej, viď? No som vravil, že mám poloprázdny batok, že ešte poďme na nejakých skavov. Opäť aj pol milióna konečne. Tak. No, ja si vezmu mosinku. Na kastomky. Jojo. Rozmýšľam, že ak to bude nuda, tak pôjdeme hulvátiť faktorku. Hulvátiť? Zoberiem No, zoberiem dačo s bubnom, bez tlmiča, plno granátov a... Na hulováta. Jo. Dobre, ja som potom ready teda. Čkej, vydrž. Hledám kvér. Hlavne napřed musím uklidiť tenhle bordel, co tu mám. Sundat z toho hlavne... To mi trafil kedy ves, tu mám ju trošku zničenú. Armorovaný rig. Tak, tak. Chlape, to ti nepoviem, kdo ťa trefil. Nie, to mi ho trafil. Už ho mám len na 42 durability. Á, tady. Mhm.
zásobníky do DVLka. K čemu je tu mám, když DVLko nemám? To. Jo, mám vlastně DVLko. Jedno. Máš jedno DVLko. No, ale bohužel hlasitý, no. No, já jsem si ho prerobil na Suppress. Ešte tam mám jedno DVLko. A už len potom hlaveň. Lučno. Tak. A keď zomreš náhodou, tak ti potom donesiem zbraň. Budeš spokojný. Mosinka. Tak, AP. Kurňa. Můžete mi, soudruzi, říct, kde mám ten zajebaný tlumič? Hm? Jo, tohle jsou zásobníky do APBčka. Naloudovaný. Tak. Jeden. Dva. Tři. A jsem potom v lobby. Já nemůžu najít tlumič do zásob, do, na SKS-ko. Teda na Mosina, ne SKS-ko. Nevím, kdo predává tlumič na Mosinku. Já taky nevím, já je kupuju na Flíčku. Si vravím, že já ti zoberem Mosina. Ty si len zober náboje. A zvyšný gír. Nerieš tam hľadanie tlmiču, berem ti Mosina. A co tam je za skoupu? No, idem pozrieť, čo mám na ňom skoupu a... Je na ňom skoupa DR1/4x. Vieš, ktorá to je? Jo. Vím, když tak si ji stáhni, já si vemu tu, co používám, na kterou jsem zvyklý. Co používáš? 1/6. Je to Voodoo optika. Voodoo? Normálně, mm-hmm. Tak se volá. Mhm. Dvojité Včko. Čekej, vydrž. Je to i u těch Voodoo, jednoduché V, 1/6 rifle scope. Dva, ako sa to píše presne? Normálne, keď na ňu Voodoo rozklikneš. Jednoduché, V-U-D-U. Aha. A to neviem, či ide na Mosinku, na tú. De? Hej, isto. Ja ji tahám na Mosince. Ale k tomu to potrebuješ aj ony, nie? Tam je potřeba 30 mm ring. A říkám... Ring? No, ten mount, že jo, na to. Říkám, jestli to tak... Night Force, čo je? 30 mm ring? Já tam 30 mm scope mount. Tam mám úplně ten obyčejný jednoduchý. Ja už viem, ktorý ty myslíš, dobré oka. Máš ho tam? Raz, už len. Náboj si bereš, hej? Jojo. Ja ti nemusím brať. Ja ti nechám jeden zásobník nabitý SMBčkami.
Окей. Dobré. Môžeme ísť. Jojo, beru si ešte... Ty si neber zbraň. Náboje. To si zober. Dosť. Ja to inšurnem. Dobre, je to inšurnuté. Dosť, 60-ka stačí, ne? Hej, hej. No. Ja som potom v lobby. Jo. Zbraň, ktorá je skoro tak vysoká ako týpek. Čo ti šlaha? Custom, next, next. Next. Okay. Tak. Ako? A asi stream už vypnu. Ach, to nikto nepozerá, tak hej.